Nazdar lidi, chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří pod mým kódem utrácejí V-Bucksy a podporují mě takhle v item shopu. Moc toho vážím. O, teď se fajtí darmadi. Tohleto šance musíme využít, jelikož se dvakrát nemusí na... po druhé se nemusí naskytnout. Jaký darmet po nás střílel do zad gaming? Lol, to je náš darmet. To je náš darmet, ale já tě musím zabít. Lol, to hodil on mě? Hej, jestli to rozstřelí teď. Kámo, hej, to jsou normálně darmojdi. Ale nevím, jestli tam je friendly. Kurňa! Já už nemám. Já klikám, proč mi nejde hodit ta trampolína, já už ji nemám. Každopádně ta frajerka nad náma má dobývaj. Aha, tady to je open. No, v klidu. O co tady jde? Čičino! Fialová půpa, borci, to je jízda! Čau, moje přítelkyně je naštvaná, když si kupuju Vovko nebo i jiné hry. Co mám dělat? Musíš si ji vychovat, kámo. Pojď, editni to, čičino. Já jsem se fakt netrefil. Ty vole, ty tam budeš zastrávit 24/7 prostě na té hře, což jako chápu, protože by ses taky měl věnovat frajerce. A vím, co je Vovko za hru, za typ hry, že tu když si koupíš, tak prostě to hraješ 24/7. Takže chápu, že nechce, aby si kupoval Vovko, protože Vovko je na tady ty věci špatný. Prosím, ať je to friendly stream snipera. Ty vole, kámo, fuj. Nebyl to friendly stream snipera, ale my jsme byli lepší. OK. Kde se nachází tady to AKčko? To se nachází. Jo, ono se teď nachází tady vlastně. Já jsem si říkal, že to nemohla doběhnout z jak. Hej, lol. Počkej, co to je? OK. OK, my friend. Já úplně, WTF, trošku zabugovaný frajer. Podíváme se tady k tý čičině, když se nachází tady mňau, au. Když se tady nachází mňau. A jo, normálně tady má koutek svůj, ta čičina. Ach, to je ústý. O, ne, prosím. Jestli mi dá někdo sniper z hora. Kámo, tak teď jsem se málem zabil, já jsem takovej idiot.
panika, panika. Jo, jasný, tak já mu to podkopu a dostane kill nějaký jiný darmo jedno, jo, no jo. Vůbec jsem nemusel mít o jeden kill na náhleďáků víc. Ha, YouTube není jakože náročný, že by na to video kliknul víc, kdyby tam bylo o ten jeden kill navíc. Asi už nahoře někdo nebude. OK. OK, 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 tenhle. Okay, zas dolů rychle, jo? Nebudeme zase, ne, necháme se zase až tak moc umíst. Vy si říkáte, ty vole, to bylo Alkan Classic. A jo, poči, teď jsem najetej. Kámo, můžeš mi dát pokoj? Ne, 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 já nemám matro už. On mě prostě jenom vyspamuje. Já umřu na matro. A když pednu, tak mě zabije, protože má ten blbej ten. To je tak srabácký tady to prostě, to je tak srabácký, no jo, ukaž se, jak seš dobrá, ty vole, 5 kilů, kámo, zatancuj si, ty vole, levý tlačítko only. Ty vole. O, ta dostane beam. Chudák čičina. Feels bad, man. Hele, v zóně. V zóně jsou darmo lidi.
dobrý, dobrý, co je čtyřky. Ne. Měl i Skara, tak proto pojídám. Hele, má ten Deadpool svůj vrap? Má vrap nebo ne? To mě celkem zajímá, protože ten bych chtěl asi. Kámo, to je kontroler, ne? O, zlatý Skar, paráda. Ale on letí. OK, 35 minus. Aha, tchá, chudák. Mám se vzít, nebo jen radši... Nemám brát. Asi ne, jako minulou hru jsem na ně umřel. Ty vole! Tak si to dojdi. On se ani netrefil ten týpek, hele, zabijem ho, on půjde pěšky. Bude mít přírodní high ground. Aha, tak on tam udělá takovou trapu. No jasný, hele, tady je. Plaxi, tak to asi naštve. On měl stejně jeden pet a nepoužil ho, to nechápu. Teď jsem to sledoval na Instagramu u Mita a u Tima. Kámo, ne. Ne. Later. Kámo, o co ti jde, nech mě bejt. Okay. Mám 2C4, vemem ne, 2C4 to je free 60 damage. On musí být někde u toho našeho pedu, naší starý base. Jo, je u toho starýho pedu. Kamo, já nevěděl, jestli mám střílet do ní nebo do toho ptáka. To mě totálně... Zmátlo. A poslední dva damage proti nám. Ok, vím, kde jsou oba dva, nevadí. Minus 33, aha. Umíš krenkovat? Aha, dobrý, díky za vysvětlení. Aha. Tak to bolelo. Oni se fajtěj, ne? Ne, nefajtěj.
ty dole. O, ty vole, myslel, že vyletěla. Jenom za 38 nebo 9? Nevadí, GG. Dostala onboarda. GG, nezapomeňte hodit like, odběr se zvonečkem a díky, že pod mým kódem nakupujete skiny. Loučím se s váma, mějte se krásně, čau čau.